Benešová. Nyní povolanější osoby, která může zahájit dnešní soutěž, než místo starosta města Benešova, pan magister Zdeněk Zahradníček, kterému dává mikrofon. Dobré dopoledne, děvčátka, chlapci, dobré dopoledne, vážení přátelé, vážené dámy, vážení pánové. Já budu mluvit velmi krátce. Mám za prvé milou povinnost všechny vás pozdravit od starosty města inženýra Jaroslava Hlavníčky, který převzal záštitu na dnešní akcí. My jsme, co by zastupitelstvo a rada, velmi rádi, že se tato soutěž po několika letech pauzy opět do Benešova vrací. Přeju vám všem, abyste prožili krásný den, soutěžícím pořadatelům, divákům, rodičům, prostě všem. A přestože každé kategorii může vyhrát pouze jeden, tak abyste odjížděli z Benešova všichni s dobrými pocity. Ještě jednou krásný den. Děkujeme moc, takže určitě. Sometimes I feel you and tears fill my eyes to think of the way you live in my life. You've touched me in places no one ever reached. You give me things I
Thank you.
dnes přišel pěšky, pár místě druhém také, protože jsou to reprezentanti DSK Saltajky a kanomačátky i Benešov. Kdo chce být druhý? Tak ten, co si vytančil Cčka. Takže Ondra Jitka. Jistě 4 body, 7 na finále, také ve vašem případě ze zdejší třídy. Finále soutěže Junior 2 E standard. Do finále postoupili tyto páry, pár číslo 12, 15, 20.